Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás vítám opět u dalšího rozhovoru. Už se teď směju, takže asi už víte, jak je dobře za hosta. Já bych moc ráda přivítala Andrejku Holasovou. Andrejko, vítejte. Zdravím, Adri, zdravím. Vy prostě na mě máte takovýhle vliv, takže já to nebudu skrývat a budu se prostě smát. Jak se máte? Jak prožíváte tyhle ty dny, co natáčíme? Hele, já se mám skvěle. Se mám fakt skvěle. Jako jsem tam, hele, to ale každý. Každý prostě se ráno zbudí, hlava, proč, tohle, to, tamhle, to. Takže to jako, tohle, to já už vůbec neberu v potaz. Tady ty věci prostě pro mě jako už vlastně přestaly existovat. Sice cítím, prožívám jako každý jiný, ale už se tím vůbec jako nezaobírám. Maximálně si jakoby nacítím nebo se podívám, ne na internet, ale dovnitř se podívám, co se děje. Na vesmírný internet, to progooglíte. Ano. Abych vás tak jako rychle v kostce představila, protože my jsme spolu natáčeli jeden rozhovor a tam je vaše představení detailně, za mě si myslím, ale kdo jste, co děláte? Zase jo. Já myslím, že ať se lidi podívají na mé webové stránky. Pracuji s energiema, takže asi bych tady jinak nebyla, hádám, kdybych něco takového nedělala. Takže tak, no. Určitě. Když se vrátím k tomu, co jsme říkali před chvílí. V čem je ta změna? Když jsme se bavili posledně, tak jsme si procházeli takovým těžším obdobím, trošku to dřelo, my jsme se snažili být radostní, ale moc to tam nefungovalo. A teď jsme obě takhle rozzářený. Co se stalo energeticky za tu dobu, jaká proběhla změna? Ale ono se děje pořád něco a děje se pořád něco velmi důležitého a pořád se dějou docela velký jakoby průšvihy, takže ty energie fakt lítají jako hodně těžký, hodně lidi se přenastavujou, je to tam opravdu takový, jako nemám pocit, že by to v uvozovkách šlo k lepšímu, kdybych to měla nějak nazvat, tak jdeme víc do hloubky a někdo to snáší líp, někdo hůř. Samozřejmě energie jara je vždycky lepší než energie zimy, kdy je vlastně ta tma a jdeme do té temnoty, jdeme do sebe, ponoříme se do sebe a vlastně pracujeme s tou temnotou uvnitř nebo s těmi stíny a tak dále. Jo. Jakoby bilancujeme i ten rok a různé věci se přenastavujou. Takže já bych viděla podzim, zima jakoby v tomhle módu a jaro, léto v módu, kdy si ty věci, jakoby, co jsme dělali přes zimu, tak vlastně jakoby užíváme, ukotvujeme a tak. Takže teďko třeba dneska je krásně, že jo? Takže to na lidi samozřejmě působí velmi dobře, to sluníčko jako takový, takže... Hele, změnilo se spoustu věcí a na jednu stranu a na druhou stranu se nezměnilo vůbec nic, takže tak no. Mohla byste trošku nám to přiblížit, trošku konkrétně, co se třeba změnilo, ať divákům uděláme radost? Byly různý přenastavení. Já nevím, jestli jsem o tom mluvila tady minule ve videu s vámi, ale já jsem to na svém vlastně YouTube kanálu, tam to říkám, že už že se bude přenastavovat Buda. Že bude říčí vzduch, ukazovalo se mi, že tam bude méně kyslíku než normálně, nebo než je teď doposud. A že vlastně budeme získávat větší množství kyslíku z vody. A to je v podstatě to, co bych řekla, tak nějak jakoby tohle to pokračuje. Zároveň se upgradeovali nebo přenastavovali znova, protože jsou nový, jiný energie, rychlejší, všechno se děje takový víc rychlejší, tak se znova přenastavovala jakoby náš energetický systém. To bych vysvětlila asi tak, že zase nejjednodušejci, jako kdybychom byli videokazeta a teď se z nás stává jakoby DVDčko. Takže potřebujeme prostě přenastavit ten systém, v kterém my se přehráváme. Takže došlo k dalšímu přenastavení energetického systému a následně zase na to se přenastavuje potom nervový systém, protože to je převaděč energie do fyzického těla. Já jsem to nazvala tak, že jakoby kdyby energetický systém byl Shinkansen a nervový systém byly koleje. Takže ve chvíli, kdy budete mít starý nefunkční koleje, tak ten Shinkansen stejně na tom nepoletí a nevím, 300, ale pojede si to svoje, i když bude teda jakoby hezký novej. Takže tam se přenastavila ta nervová soustava a poslední, ten trojlístek, byla ledvinová esence. To je teda hodně zajímavý za mě.
Tam se mi ukázalo, že ta ledvinová esence, že tam dochází ke změně struktury na, vlastně na atomový úrovni, že v tom jádru, kde vlastně do této chvíle byly hmotnější neutrony, že se mění ten poměr a hmotnější budou protony. Že v tomhle tom nastavení jsme jeli několik generací a další, a teď co probíhá to přenastavení, že v tomhle tom pojedeme dalších zase x generací. A ta ledvinová struktura, ty ledviny jsou specifický v tom i podle čínské medicíny, že za prvý je to párový orgány, já to vnímám jako velmi vyvážený orgán yin yang, do toho vlastně se z toho tvoří energie či. A právě to zase opět souvisí s tím přenastavením energetického systému, nervového systému a zase vlastně pak následně teda ledvin i jako takových, protože tam dochází, já ledviny vnímám jako baterku a tu ledvinovou esenci vnímám jako tu kapalinu, která se nabíjí. Takže vlastně tam dochází i ke změně tohodle z toho, jako kdyby k generaci energie, k proudění energie, v podstatě hospodaření s tou energií, rozvedení té energie a tak dál. Ale bude to mít vliv i na, právě s ohledem na ty budoucí generace, bude to mít vliv i na plod dítěte a v podstatě i na jakýsi druh. Já nevím, já to vnímám spíš jakoby v kódech, kde dochází opravdu k lepšímu zužitkování a užití energie, naší vnitřní životní energie jako takové. Takže v tomhle směru vlastně dochází nebo došlo k tomu přenastavení té ledvinové esence a dochází to zase opět. Všechny tyhle věci se dějí všem. Někomu to přenastavuju já, někomu to dělá jeho anděl, někomu to dělá jeho duše, někdo se to udělá sám, někomu to dělá někdo, jo? A tak dál. Vždycky to k tomu dojde. Akorát je to prostě třeba méně bolestivější, je to rychlý najednou, netrvá ten proces dlouho, nebo i jsem měla klienty, kteří třeba ke mně přišli a už měli přenastavený energetický systém, ale já jsem tam dělala tu krev a následně pak tu ledvinovou esenci. Je to takový. Takže v tomhle tom směru došlo jakoby na téhle úrovni, došlo jako k velkému posunu, došlo k velkému přenastavení bytostí. A zase všechno se to týká energie jako takových, jako přijímání těch energií, už zužitkování, hodně byli lidi unavený, bylo jim zlé a tak dále. Jo. A další věc, co se teďkon děje, že pořád dojíždí, jak tady byla taková ta svědomí, pořád dojíždí to svědomí a lidi vlastně s tím dál pracují, dál jim to vyhazuje, vlastně možná i ve formě výčitek a hodně to jde přes čtvrtou čakru, přes průdušky, lidi to kašlávají, jako kdyby si jako čistili se. Jo, aniž by třeba věděli, proč mají dlouhodobě kašle a tak dál. Prostě nějakou formou to z toho těla odchází pryč, protože prvotní je energie a následně to přes fyzické tělo vždycky musí odejít ven. Takže asi tak. Zmínila jste, že se čistila krev. Chtěla by se to trošku rozvést? Co se konkrétně čistilo v krvi, proč se přenastavovala? Takhle, jak jsem zmiňovala to překodování krve, tak to souvisí s tím okysličováním, protože mě, když se ukázala ta voda, tak se mi ukázalo, že prvotně se musí přenastavit, překodovat krev jako taková, protože, hele, já nejsem doktor, jo, ale ukázalo se mi, že vlastně jak se okysličuje ta krev, že se bude okysličovat jiným způsobem. Já teda předpokládám, zatím jsem tu informaci nedostala a instrukci, že pak se bude přenastavovat, nějakým způsobem se budou přenastavovat plíce. Jo, jako takový, jako orgán. Ale zatím je to pořád žené k té krvi, že vlastně ta krev okysličuje, vlastně prokrvuje a ta je spojená i s tou nervovou soustavou, že jo, prokrvení, vlásečnice a tak dál. Takže tohle z toho. A samozřejmě ta krev se vyčistila, nebo čistím, když už to překodovávám, tak tu krev samozřejmě vyčistím. Ono se, je to samý, čistím i mezibuněčný prostor. Protože jakýkoliv čištění, jakýkoliv bloky, zátěže, programy, my se jich zbavujeme, tak vlastně jako představte si, oni jsou v buňce. A ta buňka, když já to vyčistím, tak vlastně to čistím na buněční úrovni. A vlastně ta buňka to jako kdyby vy, jak se tomu řekne, ona to vypudí, ona za sebe ten program vypudí. A kam ho vypudí? Vypudí ho do mezibuněčního prostoru. Jo? Takže v podstatě ten je pak zanesený. Já to říkám klientům, to je jako když se budete vykoupat, vlezete do vany, vykoupete se a jste pak jste teda čistý, ale koupete se ve špinavý vodě. Jo, takže pak se vlastně tam plavete, koupete a všude kolem vás je špína. Takže v podstatě to je něco, jako když se vypustí vana, umeje, napustí se čistá voda. A pak už jsou všichni čistí.
Takže tu krev samozřejmě čistím i na základě, jakoby, že když už tam jsem, tak tu krev rovnou vyčistím. A samozřejmě jsou tam různý toxíny, jsou tam i různý jakoby z medicamentů a tak dál. Jo? Jako co bereme třeba léky, různý antibiotika. Prostě všechno, co tam nepatří, tak prostě jde, odchází z těla pryč. A zároveň s tím vždycky pak podpořím lymfatický systém, aby to z toho těla právě krásně odešlo. To je hodně důležité, to můžu potvrdit i já sama za sebe, že ten lymfatický systém a ledviny nestíhají odplavovat všechny ty programy, co se uvolňují, takže potom prostě, co s tím? Vy to jako konkrétně přeprogramujete, podpoříte ledviny, lymfu, aby se to odplavovalo? Jo, ano. Tak to jste hodně šikovná. Jak, tak to vám jako neřeknu, protože to asi nějak nejde popsat, nevím, ale samozřejmě, jo, prostě takhle to je. A ta ledvinová esence, ta tam, hele, za mě je to, kdybych se měla teďko jakoby zastavit a říct si, zbilancovat, jakoby, jaký bylo jedno z nebo nejdůležitější přenastavování za mě, jaký jsem kdy dělala, tak vnívám, že prostě je to ta ledvinová esence, protože my to máme tady a teď. Tu krev, změnu okysličování a tak dál. Jenomže my se pak umřeme, ale sem už se rodí děti, který prostě už tohle to budou mít nastavený a přenastavený. My jsme takový ty dinosauři, který pak odejdou, ale ty další už to vlastně, jakoby se budou, ty, co se sem rodí, tak ty už to mají přirozeně, protože se rodí do nového prostředí, už vědí, kam se rodí. My jsme se narodili ještě do starého prostředí. Ale ta ledvinová esence se mi ukazuje, že má opravdu přesah generační. Takže z tohohle z toho důvodu já vnímám tu ledvinovou esenci jako velmi důležitou. Už, a to jsem vlastně ani neřekla, už z toho důvodu, že jak budou hmotnější ty protony, tak dojde k větší produkci serotoninu, který vlastně díky kterému my se pak cítíme vlastně dobře. Takže ty lidi i vlastně je to o tom, že se začnou, budou víc v klidu, začnou se cítit líp, budou mít větší sebevědomí, budou se cítit opravdu dobře, budou ve větším klidu. Jo, budou takový víc happy, jak dva grepy. Jo, takže takový. Ta je tam opravdu, tu ledvinovou esenci vnímám jako velmi důležitý přenastavení. Máte pravdu, protože opravdu ledviny i jako z hlediska tradiční čínské medicíny jsou považovány jako jeden z nejdůležitějších orgánů, kde opravdu sídlí základní energie, esence života, a když se vyčerpají ledviny, tak potom je to velký ouvej a na hodně dlouho, než se to všechno doplní. Mám takový pocit, že možná ještě jsme nedostali ze zhora všechny informace, co ledviny dělají a za co všechno jim můžeme být vděční. Hele, souhlasím, já mám teď úplně všude husinu, já si totiž myslím, já jsem se na ně ani nikdy jako nějak, jako že bych se, a co dělá všechno mozek, a co dělá tady to, to jsem jako by nikdy se sama nezjišťovala, nenapojovala, ale vzhledem k tomu, že mi vlastně ukázali, co se děje, co se bude dít, že do 20 let opravdu budeme brát, nemůžu říct, že převážně, ale o mnoho větší poměr kyslíku z vody, tak a logicky přišla krev, já jsem si vtipně myslela, že to bude jako na poprvé, že to překodu a hotovo. A to mi pak jako vyvedli z omylu a řekli mi, ukázali mi, že to bude třeba 10x, během 5 let se bude překodovávat krev. Že? A s tím třeba souviset i energetický systém a znova nervová soustava. Ale pak, jak přišly ty ledviny, tak to mě jako velmi překvapilo. To jsem jako fakt nečekala, proč zrovna ledviny, a opravdu jsem to jsem si pak teda naciťovala. A tam mi ukázali, já třeba zase ledviny vnímám jakoby párově s vlasama, kde vlastně ledviny jsou o životní energii, jako životní energii. A vlasy já vnímám jako životní sílu a vlastně dohromady to v podstatě na mě působí jako ucelený, nebo dejme tomu jako celek, to na mě působí jako vitalita. Ke mně chodilo pořád vitalita. Takže i od určitý doby, když s klienty pracuji a doplňuji energii, tak třeba když tam cítím, že jsou hodně unavený, kromě toho, že posílám ledviny a tak dál, nebo cokoliv jiného, to je jedno, tak vždycky doplňuji ještě vitalitu a jakoby to tam všechno dohromady propojuju. Takže ledviny za mě určitě, jako o ně se starat jako velmi dobře.
Já, když si vybavím, jak jsem jako ve svých 20 letech lítala v těch bokovkách a tady takhle tričičko a všichni mi říkají, ty jsi se zblázila, počkej. A teď pomalu třítílka až pod zadek, abych ledviny a teplý ponožky a hlavně od nohou teplo. Jak prostě člověk už je starší, má úplně jiné rozuměné zkušenosti, že jo? A hlavně už to jakoby i vnímám, přesně cítím, kdy a co a jak, no. A hlavně další věc, to je to stále říkala Adri, že přes ty ledviny odchází veškerý programy, bloky a zátěže. A já tomu říkám systém rozmrzání. To jsou tak zvláštně ledový nohy, že ty nic a nikdo nezahřeje. To je takovej chlad, to je mráz, který jde zevnitř. Takže já jsem to měla hodně, třeba ještě 3 roky zpátky, já jsem to měla vlastně celý život. A pak, jak jsem na sebe začala pracovat, tak to vlastně zmizelo někdy 3 roky zpátky. A teď se to objevilo někdy v zimě. Já byla z toho úplně překvapená. Ale už jsem byla v klidu a říkala jsem si, hele, dobrý, něco odchází, něco, co prostě po dlouhý době. Takže a opravdu do 14 dnů to bylo pryč, ale to jsou takové ledové nohy, že to prostě, jako to je si dát normálně do vany někam, protože to nezahřejete. Můžu potvrdit, mám podobnou zkušenost, protože během 5 minut mi byla obrovská zima, ale taková kosa, že jsem myslela, že normálně mi mrznou kosti zevnitř z těla. Střih a za dalších 5 minut by bylo takový vedro, ale hrozný vedro, že jsem myslela, že schořím na místě. Takže ty energetické posuny a procesy jsou hodně nevyspytatelné. Ale tohle bych vnímala opravdu, že dělají ledviny, protože jak jsou dvě, tak tam je yin yang. A vlastně dohromady oni vytváří tu energii, že jo, jakože to je takový, jako kdyby, jo, takže tam je jak chladná, tak ta horká, jo, takže přesně ty ledviny i bych vnímala jakýsi, hele, teď tady byl nějaký doktor, řekne si, že jsem upadla na hlavu, jo, ale mně přijde, jako kdyby oni i regulovali termostat, jako náš tepelný, jo, já nevím, jak to tam, jako co za to, čemu za to vděčíme v těle, ale mám pocit, že i ty ledviny, to je vlastně opravdu s tím termostatem, no, že to tam souvisí, že oni opravdu dokážou zregulovat i naší vnitřní teplotu, ať tak, nebo tak. Samozřejmě pak tam jsou játra a tak dál, ale tady v tomto vnímám jakoby, no hle, ledviny jsou fakt jako, a říkám, ta a ledvinová esence, ta struktura ty ledvinové esence se teďko mění. A projde tím každej, jo. Nevím, teda teď mi přišlo, jako, že úplně každý teda ne, to je zvláštní, to se mi teď ukázalo, že vlastně opravdu každý ne, ale abych nechtěla, jako nechce se tady, jo, zachovíme paniku, ale je to něco ve stylu, že právě zase tam mi chodí ta genetika, ta generačně, že ten, kdo to neudělá teď, jakoby, nebo si to třeba sám, nebo já nevím, jak to mám to, tak že vlastně jinak, ten, kdo to udělá, tak v podstatě se mu to prolne do těch rodových liní, do toho genetického klíče, do těch genetických informací, takže ty už to budou mít jakoby vyřešený. Takže tam jde jenom o tom, že někdo prostě v budoucnu to udělá, jo? Že tady bez toho prostě nebude moc, jakoby, nebude se mu tu dobře žít. Aktualizace softwaru. Že jednou nás to prostě čeká, aktualizovat software ledvin. Určitě. Což je, Andrejko, dobrá zpráva, protože já teda nejsem žádný terapeut, ani nemám vystudovanou tradiční čínskou medicínu, ale občas jsem se tak jako o něco otřela a spojují se ledviny s tím, že to je vztahový orgán, že to je orgán o vztazích. A jestli se aktualizují ledviny, tak by se mohly aktualizovat vztahy celkově tak obecně. Hele, určitě tady jakoby je spoustu práce, co se týče těch vztahů, ale tam se nedá začít pracovat na vztazích, když lidi nemají srovnaný sami sebe. Tady je potřeba, aby si každý v sobě srovnal vnitřní ženu, vnitřního muže a následně dobře pak vnitřní dítě. Ale pokud se bavíme tady o tom, a kdy muži nejsou muži, ženy nejsou ženy, tak jako co se tady chce rovnat za vztahy. Jo? Já si myslím, že tohle je hlavně jakoby docela velký kámen úrazu a velký průšvih, to, co se děje jakoby dnes, a je to samozřejmě nějakým způsobem, ať už uměle vyvolaný, nebo nějakým způsobem jsme k tomu byli zmanipulovaný, natlačený, nebo nějak jsme se tam prostě nechali sami navíst. Takže prostě teď vlastně ve fázi, ve chvíli, kdy nikdo neví, kdo je kdo, tak ty vztahy jako, to jsou třešníka na dortu. Takže v první fázi tam je to o tom, aby si lidi uvědomili, kdo jsou, a srovnali si v sobě vlastně
tu mužskou i ženskou energii, aby pak vlastně následně mohl být zdravý vztahy mezi muži a mezi ženami. Takže asi tolik k tomu, no. Jo, bylo by to hezký, kdyby se už teď mohlo pracovat na vztazích, ale já si myslím, že cesta vede přes nás a tady to máme jako ještě málo zmáknutý. Ale těšíme se, až tam do ty cílové rovinky se možná doplazíme. Já si jako nemyslím, že se tam jako, že se toho nemůžu říct, že dožiju, ale zase pravda je, že já už mluvím jak moje babička. Pravda je, že všechno je to teď tak zrychlené. Já to vidím, já z toho uvědomuji, i to cítím energeticky, že to, co dřív trvalo jedno století, teď trvá prostě 3 roky. A to, co dřív trvalo 3 roky, trvá týden. Takže ten vývoj jakoby energetický je neuvěřitelně rychlý. Takže jako je Bůh ví, čeho se všeho dočkáme. Andrejko, co teďka cítíte, nebo co si myslíte, že se bude dít dál? Chodí vám nějaké informace od těch vašich lásek tam z hůry, aby nás na něco připravili? Protože já je tady cítím dost silně. V současné době, je to asi týden zpátky, tak ke mně přišly velmi zajímavé informace. Oni ty informace, jakoby, ty energie tady proudí a ty tady tak nějak vnímáme, jakoby celou dobu, a akorát se to pak průběžně jakoby upřesňuje. A co se děje teďkon je, že vzhledem k tomu, že jak to říct, vzhledem k tomu, že se tady určité skupiny hrajou na bohy a snaží se nějakým způsobem ovlivňovat a manipulovat s počasím, došlo k otevření jakýsi, a nemůžu říct, že časový kapsle, to vůbec ne, ale došlo k uvolnění dost silných energií ze Země, a to z dob Atlantidy. Což vůbec není dobrá zpráva, ale jakože vůbec to není dobrá zpráva. A věc se má tak, že v současné době řekněme, že se to řeší, pracuje se na tom, aby se nějakým způsobem s tím planeta dokázala vyrovnat, protože tam tohle je, za mě tohle je teď opravdu největší průšvih, protože planeta už nemůže. Planeta vlastně, jak se otáčí kolem vlastní osy, tak pro ní, pokud je všechno v plynutí a je to pro ní přirozený a dějou se ty věci přirozeně, jako když přirozeně dýcháte, tak dokážete přirozeně jít ve chvíli, kdy budete mít nějaký respirátor nebo něco prostě vám se bude dít, tak nebudete moc v klidu jít, budete se zadechávat, budete se zastavovat, budete mít velký problém prostě dělat přirozeně nějaký pohyby. A to se děje teď na planetě, která vlastně přirozeně neplyne vlastně a jakýkoliv otočení vlastně kolem té vlastní osy stojí ohromné množství úsilí a energie a vůbec se jí nelíbí stav, jaký je teď momentálně na planetě. Takže je to teď ve fázi, kdy, jak říkám, se s tím nějakým způsobem pracuje a uvidíme, co z toho bude, protože v případě, že se tohle z toho úplně nepodaří, tak se můžeme připravit na velmi krušné chvíle, protože planeta si tohle z toho rozhodně líbit nenechá a pasuje se s tím po svým a nám se to vůbec líbit nebude. A to je jedna věc. A druhá věc, pokud přijde na lámání chleba, tak tady je velmi důležitý si uvědomit, ale ono je to jedno, že to říkám, tyhle ty věci vlastně ve své podstatě, protože lidi, kteří na to budou koukat, tak ty to v sobě srovnaný mají a ty moc dobře vědí. A ty, co prostě by to nějakým způsobem mělo zasáhnout, tak ty se tady na to koukat nebudou, takže ty tam to půjde asi nějakým jiným způsobem. To je na nich. Ale je to o tom, že planeta Země, a to už jsem říkala taky v nějakém videu, já když jsem si nahlížela jakoby v prostoru, jak to vypadá, tak mi se ukázalo, že planeta Země je v podstatě něco jako těžítko. Těžítko v prostoru, který je úplně uprostřed a kolem ní se to všechno rozpíná. Každý máme svý pohledy, svý nadhledy, já to tam vnímám takhle. A je velmi důležitá pro zachování rovnováhy a energií v prostoru. Já to opravdu vnímám jako těžítko. Nebude planeta, nebude nic. Takže na prvním místě bude vždy Země.
A ta je nastavená a nakódovaná tak, aby si vždycky půd sebezáchovy zachránila sama sebe. Jako prostě úplně totál na prvním místě. Takže pokud se to nějakým způsobem neuklidní a nějakým způsobem se to nevyřeší, tak dojde, tak prostě, hele, stručně řečeno, prostě civilizace půjde do kytek, protože ta je až druhotná. Takže asi takhle. Jo, takže za mě nic moc veselýho teďkon v tuhle chvíli a uvidíme, co se bude dít dál. Každopádně zároveň se mi tam i ukazuje, že jsou povolávány jakýsi zálohy, že bytosti, které třeba sem přišly jako záloha, ani toho si nejsou vědomí, tak dochází k takzvanému volání kmene, kdy oni jsou jakoby volání, aby buď se přímo připojili k práci s planetou a ukazuje se mi, že opravdu hodně pracováno s planetou, že jsou jí vlastně jako kdyby se jí dodávala energie, aby prostě ulevovalo se jí tady od toho. Vesměs to vnímám přes zemské bytosti. Já to mám tak jako rozdělený. Pozemský, to jsou ty takový ty šamani, co pracují vyloženě s tou přírodou, jsou s ní fakt jakoby maxi spojený. A pak ty prostorové bytosti, co to mají tam směrem nahoru, kde není nahoře, jo, to je kolem. Ale to nevadí. Takže tyhle ty zemský, pozemský bytosti, včetně šamanů a tak dále, tak tam vnímám, že jde ohromný kus práce teďkon s planetou a že opravdu mají plný ruce práce a že jsou povolávány opravdu zálohy. A to se mi ukázalo i u klientky, která prostě, to je jedno, to nebudu tady zmiňovat, ale přes ní vlastně se mi to tam i krásně celý, jak když mi pustili film, přišly mi neuvěřitelný nebo úžasný informace, nemoc potěšující, právě kolem té Atlantidy. A s těma energiema to opravdu, opravdu hodně souvisí. No. Teďkon to počasí, to je prostě, my se to třeba nedokážeme úplně nahlídnout, ale pro tu planetu je to prostě jako, jak se děje, tady se děje tohle, tady se děje, tady to je to pro ní přirozené, jako kdyby jsme si představili jako normální živou bytost, jako že ona je, ale třeba jako v rámci lidského těla, tak vlastně ona nějakým způsobem funguje. Jo. Ale teď, když jí svážou ruce, tady má růst tráva, najednou tam prší, jo, nebo něco takovýhleho, tak ona, je to prostě, jí to vyvádí z rovnováhy a jí stojí ohromný množství energie, tu rovnováhu jako udržet. A představte si, já to vždycky, ten, kdo viděl Piráty z Karibiku, tak tam byla Kalypso, jo, kterou spoutali, protože dělala jako neplechu. A pak vlastně, aby se zbavili někoho, tak ji vlastně museli vlastně pustit, aby ona pak i mohla pomoct, ona je pak stejně potrsá, to je úplně jedno. Ale ono to takhle vlastně všechno dopadne, jo? Protože ta planeta je v tuhle chvíli, jako kdyby byla v nějakých řetězech, tak se otáčí a prostě ta se vytočí a ta se utrhne a to pojede. Jako. Takže teď se pracuje na tom, nebo nejsem samozřejmě sama, naopak mi přijde, že jsou tam k tomu jakoby uspůsobený jiní lidi líp a ty pracují na tom, aby ty věci prostě nedopadly, tak jak se tváří, že by to mohlo dopadnout. Protože pokud jo, tak jsme skončili. Jakože jo. Tak doufám, že tohle nebylo nějaký poplašný zprávy, ale to je jako, jo, víme, jak to je nějaký fake news, ale tohle to je fakt něco, co se mi tam ukazuje. Ale jako já jsem optimista. Já prostě věřím, že to bude dobrý. Já tak přemýšlím, co se tak z Atlantidy mohlo uvolnit, že je to takovýhle průser. To není o tom, že se uvolnilo něco z Atlantidy. Za prvý Atlantida byla jeden velký průser, když už jsme o tom. A za druhý, jak jsem kdysi říkala o té časové kapsli, že vlastně z doby inkvizice, že ta nálada v té společnosti, ta kolektivní energie, že to je v podstatě takový to, jo, hele, máte tady svobodu slova, máte tady demokracii, ale všichni vědí, že ten, kdo otevře pusu, tak skončí plivné ve vězení. Takže je to takový jakoby velký rozpor pro ty lidi. Jo, že oni vlastně jako jim tvrdí, vy máte ale možnost svobodu slova, tady je to všechno super, ale vy víte, že to není pravda. A to samé bylo z dob té inkvizice, kdy prostě jste se bála cokoliv říct, okamžitě jste byla kacíř nebo čarodejnice, jenom za znelíbení. Jo, tady je 2 metry jako maximální. A vlastně ta nálada, ta energie kolektivu otevřela tu časovou kapsi a začalo to sem proudit, protože to jsou, jakoby, to se propojuje.
Takže to, co se teď tady děje, je, to je vlastně zámek a klíč, najednou se to propojí, stejná energie a najednou to sem se otevře, začne proudit. A bylo to velmi nepříjemné a bylo to velmi drsné. To, co sem běželo, lidi opravdu nebyli na tom dobře, ani psychicky, ani zdravotně. A to vlastně bylo někdy srpen a běžel to celý podzim. Ale zase pro nás dobře, protože nám to začalo pomáhat s tím svědomím, výčitky a lidi se čistili. On to nikdo nemá rád, pojďme si říct, ale duše si to takhle naplánovali. A to samé se děje teďkon. Tady jsou energie, které vlastně díky tomu ovlivňování toho počasí, tak vlastně tady vzniká jakýsi druh energie a to samé se dělo v té Atlantidě. Takže proto se to otevřelo. Ta země, dejme tomu, představte si, že země má nastavenou pojistku na přehřátí. Jo, dejme tomu. Takže ona už jednou průšvih Atlantidy zažila a nastavila si tam, je to jakýsi imunitní systém, řekněme, kdy ona si řekla, hele, dobrý, tak tohle už never. A vlastně udělala to tak, že ve chvíli, kdyby se něco podobného blížilo, protože ona sledovala, dělo se to na ní, ten vývoj a kam až to dopadlo, jak to skončilo, tak ona to nenechá už tentokrát dojít až tak daleko. Ale ve chvíli, kdy se to bude přibližovat podobným způsobem, jako, jaký už zažila, tak ona ho zastaví. A to se teďkom děje. Ona v podstatě dostává indicie a země má paměť, že ona si pamatuje úplně všechno na rozdíl od nás. Takže ona už ví, co se děje, kam to směřuje a ona to zastaví a zastaví to dřív, než by to mohlo dojít k nějaký opravdu ohromný pohromě. Radši si to vyřeší po svým, protože pro ní ta rehabilitace a regenerace té planety bude daleko náročnější, než když tady spustí pár nějakých zemětřesení, tsunami a já nevím, co všechno. To bez toho se ona dokáže, když to bude její akce, z toho ona se dokáže daleko líp sebrat, než kdyby to byla akce zapříčiněná vlastně jakoby cizí rukou, kde ona pak bude muset napravovat škody po svém. Kéž by k tomu nemuselo dojít, kéž by se stal nějaký zázrak a vyřešilo se to nějakým způsobem, aby nebyly kataklizmata přírodní. Na druhou stranu klobouk dolů před planetou, protože má svatou trpělivost s náma, s lidma, který tady na ní pácháme neskutečné věci. Já za sebe bych to tu asi možná hodila do povětří dřív. Obdivuji, jak k tomu jako přistupuje a že i přes to, co jí před, jako vytváříme, nás má ráda. Fakt klobouk dolů. No, už to jako dochází, opravdu dochází jako velká trpělivost. No. Ono to totiž není, a to mám úplně husinu zase, ono to totiž není jenom o lidech, je to o tom, jakým způsobem my se samozřejmě nejenom chováme k té přírodě a tak dál, ale vlastně příroda je pevně spjatá a propojená se zvířátkama. A to je průšvih, jako kolik vyhnulo ráz a tak dál, to je velký průšvih, jo? Že ona to vnímá, jako kdyby tohle, jako kdyby hele, my jsme pro ní, pro tu planetu, jakože, já jsem to jednou nazvala, že jsme virus, nějaký vši. Takhle ona nás, jakoby, ona nás bere, ale ty zvířátka a ta příroda, to je vlastně jako kdyby její děti, nebo já nevím, jak to mám říct, a ona jakoby přihlíží a úplně se jí to, ale vzhledem zase k tomu, že jsou tady, se zvedají ty energie, že vlastně tady je spousta lidí, kteří už jakoby se převibrovali, jako přetransformovali někam jiným směrem, začalo z mého pohledu, jo, když to vemu, když jsem byla malá, tak hele, máma tyhle ty věci jela jako co si vybavuju. My jsme měli čínskou medicínu, my jsme vykládali karty, četli z ruky a aury a já nevím co všechno a duchy a jako od malička, jo, ještě vlastně, když byl komunismus. Takže na jednu stranu, já jsem v tomhle tom vyrůstala, mně to přijde přirozený, ale když to vemu teďkon zpětně, tak jako to byl prostě, to byl opravdu, to byla ohromná výjimka, co jsme, jako my měli teda doma, když nad tím tak jakoby, když to nahlížím. Ale teď mně přijde, že to má doma každý druhý. Jo. Pravda je, že ty lidi se bojí ještě pořád mluvit, jo. Že aby se mu někdo nesmál, aby co by tomu řekli ostatní, což mě mrzí, protože ono je to stejně dožene, dřív nebo později je to dožene, jo, protože začnou být nespokojený, protože ve chvíli, kdy se jednou někdo člověk probudí a něco začne, tak pak jakoby, hele, buď ho to dožene v tom smyslu, že bude nemocný, že onemocný,
a prostě pak stejně k tomu přijde s pokorou, protože nebude na duševní nemoce, nebo já nevím, jak to mám říct, na tu transformaci, nemůžete dát jakoby ibuprofen, tam prostě musíte dát energetický ibuprofen. Jo? Takže v tuhle tu chvíli pak je to stejně ročné. Ale jenom jsem chtěla říct, že zase vnímám a vidím, kolik lidí se opravdu, jakoby, že to jede krásně jako lavina. A samozřejmě zase jsou nějaké tendence to jakoby různě zastavovat a pořád jdou ty velký strachy, jakoby ty lidi pořád ještě spousta lidí má tendenci věřit televizi, že co tam je, tak to je pravda. A bohužel to tak prostě je, ale tyhle lidi, o kterých já se bavím, už na televizi nekoukají, už to mají prostě s úsměvem jako televize, no. Takže tak. Já teďka koukala na Netflix, taková malá série, a je to experiment o dvojčatech. Jedno dvojče jí smíšenou stravu, jakože i maso, a druhý dvojče jí 8 týdnů veganskou stravu. A jsou tam porovnávání různých krevních výsledků a prostě sken těla, koukají, jaký to má vliv na člověka. A přišli na spoustu zajímavých výsledků, že vlastně cholesterol jde dolů, viscerální tuk jde dolů, ale jsou tam i proložený záběry velkochovů v Americe, jak kuřat, tak krav, tak prasat, co to všechno působí, jakým způsobem se k ním lidi chovají, jakých tam jsou podmínkách, antibiotika a tak dále. Vřele doporučuji na to kouknout, protože i mě to otevřelo oči, a to už nejím maso asi 7 let. A i stejně jsem si uvědomila spoustu věcí dalších, jak to všechno ovlivňuje, jak je to všechno propojené se vším. A tak. Jo, jako souhlasím. Pravda je, že já jsem masožrout. Já miluju maso. A já ho potřebuji, já to vím, já to cítím a potřebuji i hovězí. Pravda je, že se snažím, já jsem z vesnice. A co jsme si vychovali, to jsme si snědli. Co jsme si vypěstovali, to jsme si snědli. Bylo to zdraví a bylo to v pořádku. A náš Ferda a koza Róza a tohle prase Ferda a já nevím co všechno, se měly prostě božsky. A tohle mi přijde naprosto v pořádku. Dokonce se mi ukázalo, jakási úmluva mezi zvířaty a lidmi, úplně prvotní, kdy došlo opravdu k úmluvě, že oni budou sloužit nám jako naše potrava. Ale ta úmluva samozřejmě obsahovala úctu. Úctu, pokoru a vděčnost. Takže já se snažím za prvý kupovat s farem maso a tak dál, kde opravdu snažím se. Ne vždy se to úplně povede. Nicméně to jídlo vždycky převibrovávám a samozřejmě děkuju. A i se mi občas stane, že najednou to maso jako nechci, že si radši dám jenom ty brambory, protože poslouchám prostě svý tělo. Neženu se do něčeho, a to si myslím, že by měli takhle mít všichni. Že by se neměli hnát, jako pokud někomu to nedělá dobře, to maso ze zdravotních důvodů, v pořádku, posloucháme svý tělo. Pokud to někomu nedělá, jak bych to řekla, pokud to má někdo psychického rázu, nevnímám to velmi dobře. Protože další věc je taková, že ty zvířata, možná teď se jako pobouřím proti sobě lidi, ale ty zvířata sem přišly, ty, co jsou vychovávaný za účelem jídla, sem přišly za účelem jídla. Pokud oni nenaplní svoji podstatu, není to dobře. Jo? Takže v tomhle tom případě, ale zase, bavme se o tom, já absolutně samozřejmě nesouhlasím s nějakým velkochovem, ale další věc, pojďme si říct, když všichni budou mít plnou hubu keců, ale ve chvíli, kdy budou mít dát za kilo 300 korun nebo 100 korun, vždycky sáhnou po tom 100 kilovým, takže oni budou říkat, jak ty chudáci kuřata, jak tamhle z toho, ale sami proto vlastně neudělají nic než moc. Jo? Takže a to je to, co jsem říkala na začátku, jak jsme se bavili o těch vztazích.
že jo, budeme řešit vztahy, jak to mezi sebou mají muž a žena. Ne, tady v první řadě by se to měl každý vyřešit sám ze sebou, jak on to má, a měl by vlastně začít pracovat na tom, že by si měl vlastně zvědomit, co chce, co nechce, a pak se toho držet a jít tou cestou toho naplnění. Ano, takhle já to chci, ano, tohle se mi nelíbí, tak to ale nebudu dělat a nebudu pokrytec. Jo? Takže za mě tohle z toho. Takhle, co se týče toho masa. Ale věřím tomu, že ten dokument je určitě zajímavý a já se na ně určitě koukat nebudu, protože já to prostě psychicky nedávám. Tyhle záměry, jestli tam jsou nějaký takovýhle, ale umím si to úplně a nechci živě představit. A zase to je o té planetě. Jo? Zase prostě takhle my se chováme. Vlastně proto jsem to zmiňovala, protože my se takhle chováme k jejímu bytí nějakým způsobem, tím pádem my se takhle chováme sami k sobě. Je to tak, no, je to úsměvné, že to lidi jako si občas člověk nevidí na špičku nosu, takže. A to jako není jenom o ostatních lidech, to mám i já sama k sobě, jakože si pak kolikrát uvědomím nějaký druh pokrytectví, nebo jako prostě, jako, že nejsem jako vlastně ještě úplně upřímná k sobě, že tam jsou ještě další vrstvy, kdy si to člověk prostě jakoby nacejtí a pak si říká, aha, tyjo, dobrý, no, tak jo, tyjo. A prostě pak, ale důležitý je prostě, když už, tak jako, teď už to vím, jo, dokud jsem byla v nějakém módu nevědomí, tak mám omluvenku, ale ve chvíli, kdy už to vím, tak to už jsme zase v rámci svědomí a to už prostě mi nikdo ale neomluví, to už budu mít zapsaný v té knížičce, až tady odsaď budu odcházet. A čau, jako. Takže tak. Je to tak, no. Andrejko, je něco, pokud byste s tím souhlasila, co by nám teď v přímém přenose chtěli bytosti vaše sdělit, vzkázat, poradit, třeba pohladit? Hele, tam vzkaz teda, přestaňte, dokud je čas. No a se to v tomhle duchu tenhle rozhovor jako vedl. Takže přestaňte, dokud je čas. A ještě mi tam chodí, jakože s náma opravdu mají velkou trpělivost a je tam takový ještě další informace, že nevyužíváme veškerých schopností a možností, co máme. A já si teď přihřeju polívčičku, ale ono to jakoby teďkon mě to tam, jakoby teď to tam přišlo. Já vlastně jsem začala dělat novou službu a to je to ta hromadná práce. Já jsem nebyla na to připravená ani technicky, ale ani jakoby energeticky a je to pro mě něco novýho. Minule to bylo poprvé a to bylo vlastně a první bylo navyšování vibrací a vyčištění energetického pole. Teďkon každý měsíc bude něco a líbí se mi, že mi vlastně přichází od nich témata, s kterými já mám pracovat s těmi lidmi. A vlastně vzhledem k nějakému časovému omezení a kapacitě, že mám určitý počet klientů, co se týče konzultace a práce v energetickém prostoru. A tohle to je jakoby možnost, jakým způsobem vlastně jakoby to rozšířit, aby to obsáhlo co nejvíc lidí. A jedna z těch témat, nebo některý z těch témat, už teď vím, že se budou právě týkat i vlastně využití těch možností a těch schopností, co ty lidi mají a vlastně nevyužívají. Protože pokud máte nějakou schopnost, nebo zase opět mi tam chodí, pokud něco víte a neděláte s tím nic, tady na to už není omluvenka, to je vlastně fakt, z energetického hlediska je to docela velký průser, jo? Protože to je, já ani nevím, jak to mám nazvat. A pokud máte nějaké schopnosti a víte, že můžete být prospěšný pro lidstvo, ale blokuje vás strach nebo něco takového, tak vy to zneužíváte. Pokud to nevyužíváte,
tak to zneužívat. A pokud to zneužíváte, tak vám to bude odebráno. A to je to, co jakoby my nechcem. Nebo není žádoucí. Jo, tady je naopak žádoucí, aby se co nejvíc lidí prostě... A to není o tom, ty EZO, keci, bláboli, vyzenovaná. To o tom to vůbec není. To je prostě žít v souladu sám se sebou, se svým svědomím a se svým vědomím. To je jediný, co se tady vlastně... uvozovkách po těch lidech chce. To, že pak někdo si rozšíří a rozšíří svý vědomí a s tím bude souviset i jeho bytí, hojnost, dostatek a tak dál, tak to je věc druhá. Ale ten základ je žít sám se sebou v souladu se svým svědomím a se svým vědomím. A jsme zpátky u toho, že dokud jsem nevědomá, mám omluvenku, ale ve chvíli, kdy si tu věc zvědomím a nic s tím neudělám, nic pro to neudělám, ať už pro sebe, ať už pro souseda, ať už pro planetu, pokud půjdu a uvidím na zemi plechovku a nechám ji tam ležet, tak jsem součástí toho všeho. Pokud jsem šla a nevšimla jsem si a za mnou půjde manžel a řekne, hele, tady je plechovka. A řeknu, kde, ukáž. A to se nám teď stalo, jsme byli na procházce a tam všude sbíral, už jsem si měl plný baťoch takovýhle nesmyslu. Ale on je na tady to velmi jakoby to, jo. Ale pokud já tam projdu, jakože jsem šla před ním a já jsem si nevšimla té plechovky, OK, budiš. Ale ve chvíli, kdybych tam šla a to bych tam nechala, tak už jsem vlastně svým způsobem toho součástí a už se bavím o svém svědomí, že s tímhle vědomím jsem to tam nechala ležet a vlastně neulevila jsem, nepomohla jsem. A to samé platí samozřejmě o okolí, o lidech a tak dále. Ta nečinnost, to prostě je průšvih. A s tím se taky bude pracovat. Tam jedno z témat, který bude v létě, bude matrice národa českého. A na to se tak těším, to bude, Ježíš, to bude tak boží. To bude tak boží, o tom bych pak možná by bylo skvělý nějaký rozhovor, že to bude taková jízda, že to, na to se velmi těším. Teď mám husíku, že já určitě dejte vědět, protože na tohle se těší spousta lidí v mém okolí. Pracuje se na tom léta, roky, dlouhý roky a konečně se to spustí, tak máme velkou radost. Já taky. Fakt jako boží. Chtěla bych moc poděkovat jak vám, tak i těm vašim průvodcům a bytostem, protože máme je moc rádi. A já taky. A chceme vám poděkovat za všechno, za veškeré informace, za váš čas, že jste tady s náma mohla strávit. A ještě něco, co byste vy chtěla sama za sebe dodat? Hele, asi jednu věc, už mi tam přišla po třetí, a to je to, že... Lidi, když na sebe na začátku začnou pracovat nebo nějakým způsobem do toho šlápnou a řeknou si, já pro sebe chci něco udělat, tak samozřejmě tohle to dělají s vědomím a očekáváním, že jim bude líp, ale ono jim v první chvíli je hůř. A to málo kdo dává a může je to odradit, tak jenom ať vydrží, protože mě to taky trvalo x let, než se to začalo někam posouvat, ale jakýkoliv první úspěch, první úleva, první cosi, když jsem viděla, že tu situaci už zvládám úplně jinak než před rokem a tak dál, jako opravdu to stojí za to, ale fakt mi tam posílají ze zhora teďkon, že nemůžou očekávat. Hele, ještě je teda jedna věc a to vlastně s tím souvisí a to je, aby se lidi uvědomili, že všechno je all in, že není možný vybírat, to nejsou švédský stoly, abychom si vybrali, že nebudu cítit bolest, ale chci radost. Jo. Prostě pokud mám emoce, tak je budu mít všechny a všechny se budou prožívat a všechny emoce jsou zdraví. To, že my v nich zůstáváme díl, než je nezbytně nutný, je věc druhá. Jo? Takže pokud někdo chce, tady není to o tom, že to půjde přes bolest, ale pokud se tam něco velmi dlouho zadržovalo, tak pak to bolí.
Já vždycky, když mi něco bolí na fyzickém těle, když mě fakt něco bolí, tak vždycky jako si zvědomím, že prvotní byla bolest emoční, energetická, emoční. Tak vždycky si říkám, tyjo, jak tohle mě muselo bolet na srdci, když mě teďkon takhle bolí to rameno. Jako co všechno vlastně jsem musela vydržet, protrpět, kde jsem sama sebe se třeba nezastala, nebo mě někdo ponížil, nebo něco takového, jo, nebo jsem měla strach a tak dál, že vlastně teď mě toto fyzické tělo, ono se to vyčistilo, se to spustilo, pročistilo a teď pak mi to prochází, jako třeba teď procházím taky určitým čištěním, což mě třeba překvapilo, když jsem dělala to hromadné čištění energetického pole, nebo u těch lidí individuálně, tak vlastně jsem si během v tom průběhu najednou říkám, je, mě to dělají taky. Já byla úplně vykulená, já jsem myslela, že to vlastně jako jo, skrze mě, že já se tam budu takhle šéfovat, a najednou jsem si zjistila, že vlastně se mi to děje taky, tak to bylo pro mě velký překvapení. A musím říct, že mě to normálně sejmulo taky. Já jsem jako to nečekala. To jsem fakt nečekala. Jako akorát a znova mi to ukázalo, že vlastně tahle ta práce, to hromadné čištění, že je úplně jiný druh a vlastně energetický práce, než doposud jsem znala, měla, uměla a vlastně úplně jiný druh i následků a fungování na ty lidi, včetně mě, protože na sobě jsem si, já si čistím energetický pole pořád a tak dále, jako jo, že mě úplně překvapilo, jak mě to úplně způsobem ne ochromilo, ale jak mi to vytáhlo ty věci, jsem úplně nechápala, tak jsem nerozuměla tomu, takže od téhle hromadné akce si opravdu velmi, ale velmi slibuju. A čím dál tím víc, jak jsem z toho měla obavy, tak čím dál tím víc se na to těším a víc se mi to tam jako rozprostírá a vnímám to jako fakt úžasně. A budu věřit, že si do té fáze, té hromadné akce, aby se pojmulo co nejvíce bytostí, postupně dostanou plus minus všichni. Není to prča, člověk na to musí být opravdu připraven po všech stránkách, jako, protože utáhnout x třeba desítek nebo stovek lidí v jeden moment není vůbec žádná sranda, jo. Ale dobrý, jako dobrý. Byla to nádherná zkušenost, nádherná, jako, fakt nádherná. No takže jenom mám vyřídit, že prostě buď všechno anebo nic, že si jako, to nejde. Pokud si někdo zablokuje emoce, zablokuje se i ty dobrý, i ty špatný. Pokud se někdo a tak dál. Jo, takže nevzdávat se, vydržet, to přejde, prostě projít tím, prostě projít. Andriko, máme vás moc rádi, těšíme se na příště. Tak jo, Adri, tak moc krát děkuji za pozvání, mám velkou radost, udělali jste mi radost, holky. A vidíme se jindy, vidíme se příště. Přejem hezký den vám i všem divákům. Na viděnou. Taky přeju. Na viděnou.